V pátek 11. ledna a v sobotu 12. ledna u nás na Univerzitě Hradec Králové probíhaly dny otevřených dveří. Ty teď pomalu tady v tom našem hlavním objektu A v univerzitním kampusu na Soutoku končí. Nicméně to není jediná možnost, jak se dozvědět víc o studiu na Univerzitě Hradec Králové. Navštivte náš web za tím účelem vybudovaný dofoukni-si-mozek.cz. No a k tomu programu, který tu byl k vidění, tak vedle pochopitelně těch standardních informací o studiu, o přijímacích zkouškách nebo o možnost vyjet třeba do zahraničí na studijní nebo pracovní stáž. Tu na návštěvníky a pro zájemce o studium čekalo mnoho soutěží, doprovodný program v rámci univerzitních spolků a klubů a taky spousta zajímavých přednášek, například studentů, kteří už mají tu zkušenost třeba s výjezdem do zahraničí. Přihlášky na Univerzitu Hradec Králové přijímáme až do 31.3.2019 a ještě jednou připomínám ten uchazečský web, který je www.dofoukni-si-mozek.cz.